Děkuji moc za podporu mé tvorby těmto členům, konkrétně na Hero Hero, Panzi, Řezeň.cz a Xiradera. Na Patreonu jsou to potom desátník Václav Vajo0103on a vojíni Matěj Dubský, Jiří Pešík a Dušan Kohut. Moc vám všem děkuji. Pokud se chceš také stát členem mé Hell Army, podívej se na jednu z adres a vyber si, která odměna tě více zaujme. Nazdar všichni, vítám vás u nového dílu ze hry Kingdom Come Deliverance. Jsme opět v naší krásné zemi, a to konkrétně teda v Ratajích. A nebo teda pod Ratajemi, protože jsme ve Mlýně, což je náš aktuální, dá se říct, domov. A dneska nás teda čeká, jak jsem minule slíbil, putování spíše na západ. To znamená, bude to Ledečko, pak samozřejmě směr až více do Sázavy, protože bychom se tam rádi podívali za tou Johankou. Ten úkol by tam mohl být docela hodně zajímavý a mě už tam dlouho trvá, než se k němu jakoby dostanu. Ale co je důležité, tak dneska ty úkoly, jo. V Ledečku máme totiž zkusit najít Frickovi s Matušem práci, to je jedna věc. Následně tu máme nedaleko pod Ledečkem, dá se říct, i tu chátru, což bychom zase měli vymlátit tábor sráčů. A pak tam máme ještě v Ledečku ukrást cechovní pečetidlo a myslím, že tam je ještě dokonce v tom Ledečku i, jestli se nepletu, počkat, já to zkusím. Jo, tady v Ledečku je, abych zkusil zjistit tu říkanku toho kováře, jo, což já úplně jako fakt nesnáším, ale hold se to hodí. Takže já teď půjdu asi na tu chátru, jelikož se to celkem hodí, zavolám si koně. Kde si kámo, super. Tak, Sleipnir je tady. Tak, pejsek je nakrmen, náš Jindřich také. No a my se teda vydáváme směrem na tu chátru, potom samozřejmě na Ledečko, takže se uvidíme tam, protože teď to cestování by jenom zdržovalo a já se tam teda pouštím a valím, co to jde, aby jsme tam byli co nejdřív. Tak a tady za touhle pevností by měla samozřejmě být ta chátra. Takže já si tu radši nachystám koně, protože nevím, jak to tam probíhá, jak jsou, nejsou silní na chystaní a podobně. Jo, tamhle je ten tábor, to budou zřejmě oni. Pamatuju si, že tady už jsem jednou byl. A jestli se nepletu, tak jsem vybral. Tady vím, že je taková utajená trošičku truhlá pokladem. Ale to už jsem myslím vybral, já to jenom čeknu. Jo, jo, tady je otevřít, jasné. Ta už je dávno mnou vybrána. I rozprodána, dá se říct, protože samozřejmě. Tak, dáme si tady Lukáši, pozor, tady máme zrovna hlídku nějakého sráče, tak ho zrovna prověříme. Já teda neumím vůbec střílet, jo, jak jsem zjistil. Dáme si průbojné, lepší. Jo, klidně to, proč ne, klidně si je vememe, protože my se nemusíme zase nějak extra toho bát, jelikož. Tak, pojďme na ně, sneaky peaky, vole, jdeme na to. Tak pojď ty sráči, já jako tam mám těžké samozřejmě to lovení, protože dobrá trefa. Ježiš, já jsem je trefil teď zrovna. O, dobře, dobře. Hele, vypadá, že pejsek ho sejmul. Já jsem ho teda trefil jednou. Asi nějak docela dobře, protože okamžitě měl trochu míň energie. Tak zabije tě nebude, tě nechám klidu sám umřít. Tak, žije. Žije a půjdeme se postarat o dalšího. Tak. Jako já přiznám se, že nelovím z dálky. Že radši jich vždycky jdu vymlátit a myslím si, že pak budu muset utíkat teda, jo. Ale není to úplně špatné řešení. Ještě jich tu hodně, totiž to neumlátím sám. Ježiš, já jsem se netrefil. To je tak, když lovíte a neumíte to. Jsi na špatném místě, ve špatnou. Jo, dobrá trefa. Ty vole, to jsem ho tak sejmul. Se 150 to stačí. Doufám, že to není ještě nějaký pes jejich. Dobré, vypadá, že ne. Aha, jeden už to zjistil. Kde jste všichni? Sem, rychle! Už vás tu moc není, hoši. Kurva. Dobře. Tohle si.
Dobré, Kunda, pejsek. Do piči! Dobré. Dobré, pejsek mě pomáhá. Ty kovný, ty vole, tady nevidím přes ty porosty. Ani nevím, kde teď jsem úplně. Škoda, to jsem chtěl sejmout. Yes, podanec. Pojď. Co pak, došly ti síly? Ani ne, hele, zatím to jde. Dobře, dobře, pes. Yes. Dobře, pejsku, jsi skvělý. Jeden to schytá, zatím to dáváme. Co mu děláš tomu psovi, ty zmrde? Sakra. Hezky, to je ono. Oh yeah, to je další bodaneček. Tento je hodně těžký oplatovaný. Ah yeah. To je. To má. Oh, dobrá, dobrá rána. Yes. Yes. Hezky. Tak to jo, ale ze psem samozřejmě. Bylo to boží, teda musím říct, že jsem si to velmi užil. Počkej, já si vemu teda ještě a zabiju ho z milosti. Cípni ty mrtko. Tak, dobré, to máme. Takže, se psem samozřejmě nám to jde. Bez něho bych byl v prdeli, on je hrozně pomáhal, takže za to mu můžu poděkovat. A teď teda, co je důležité, má tu něco, co se cení. Ten klobouček, to asi není už tak dobré. Prachy, on má jeden zlaťák, ty vole. To je dost slabé. Teď ty rukavice, já to asi nebudu brát. Je to byl ten můj šíp, co jsem do něho vrazil, tak si ho jenom beru. Nohavice za 900, to si asi vezmu. I když je to těžké jak čert a možná i takhle, jako poberu to asi teoreticky, ale moc toho neměl, no. A ty jsi měl nějaký tady určitě meč, ne? Kde je ten štít, meč, vole, takové ty věci, nebo co to bylo? Mu to asi tady sjelo z kopce, to mě trošku jako sere, protože já teď nevím, kde to je, že? Tak a ještě tu byl jeden, kterého jsem tu sejmul a ten byl kde? No, o ničem, dobře. Takže to se, ne, to se povedlo, nepovedlo, jasně. Uvidíme, jestli tu není ještě nějaký sráč, ale tady tyjo, zajímavé bylo, že se mi fakt povedlo. Hele, střep, to se prodá. Nevím, kolik stojí, ale mě sloužilo hodně dlouho. To bylo skvělý. Tak, průbojný šípy, jasně, to beru. A jabko si vezmu, proč ne? Hlavně, co bylo jako fakt perfektní, že jsem dal jednu ránu a zabil jsem ho, jo, to se mně hrozně líbilo, to bylo naprosto fenomenální. A s tím jsem vůbec nepočítal, teda se přiznám. Tak, tady pozbíváme jelení maso. Jo, jelení maso já mám někde odevzdat, ale to stejně jako já tam nepojedu. Jo, to je myslím, že úplně někde v prdeli, kam se mě nechce, takže si vezmu maximálně jabko. Tak, pejsku, ty jsi najezený celkem v pohodě, ne? Jak jsi na tom s poslušností? 97, jo, to je v pohodě, to tě jenom takto pochválím. Hodnej kluk. Ta je můj kluk. Tak ano, v rychlosti to projdem, tak ať se nezdržujeme, teď se podíváme. 100%, super, takže hrozně mě pomáhá, je to boží parťák, už začíná se tu fakt vyplácet. Není to už jako úplně loser k ničemu, takže tohoto jsme obrali, jestli se nepletu, že jo. Jo, a nemá u sebe nic drahého, no to je škoda. A teď doufejme, že se teda tady dostaneme do té bedny. Je, zde to. Super, teď jenom, aby jsme to ještě dokázali vypáčit, protože tam by mohla být cená věc. Pěkně, pěkně, to je ono, pojď, yes. Nádhera, zase trošičku vylepšení. No a hlavně tu něco je, 117, už to se nám vyplatilo, tady je, yeah, krása, výborně, tak, povedlo se, tam to bylo hodně dobré. Tady oni to mají tolik zajíců, já tu vždycky hledám zajíce, nikde když potřebuje vylovit, tak tu nikde není jediný zajíc. A naráz se tu hýbe jeden zajíc za druhým, to je jak naschvál, jako beru to jako provokačku nebo nevím. Ale počkat, vyhážeme tady ty věci, ať se s tím neserem tady zbytečně.
Jo, rukavice milánské, střep, ano, poháry, jasně, tady lovecký dáme pryč, tak. Výborně, ucho, lapky, to je dobře. Tady ty poháry, a mám ještě aj zelí, ježišmarja, tak to je v pohodě. A měl bych ho potom sníst, protože jak budu hladový, protože nějak se mi zkazí a bude to vřiti. Tak, teď teda, opatrně, kde ten zajíc, on tady byl, už to není ten zmrt. Jo, je tady, tady. Okej, kámo, ty se tu tak divně schováváš, toto je nejhorší trefit, tak je blízký, jo, vidíte, já nejsem schopný to tady ani trefit toho debilního zajíce. Ježiši, já to trefím přímo pod jeho nohu do jakési hliny. Toto je pro mě vždycky nejtěžší to trefit, no hurá, tyjo. Paráda. Pak jsem tady za úplného tragéda. Zajíčí kůže, jasně, beru všechno. Není tu jde ten můj šíp. Já ho jako úplně nutně nepotřebuju, jo, už mám tolik peněz. Já už něho nemusíš nosit, já už jsem ho obral, prosím tě, tam už z něho nic nezbylo. Ale seru na to, no, asi. Pejsku, pojď sem, já tu, vlastně já ti dávat to jídlo nemusím, že, proč bych ti ho dával. Jo, kašlu na to, já si tu nechám i jenom, protože má 100%, takže já mu dám, vidíte, mám to kradené, no, to je pěkné. Zahodíme 21, tak a nechám si dvě masa, jo, to je v pohodě, a hodím to ještě toto. Tak, pryč, maso tu je, můžeš si vzít, kdyby chtěl, jo, ale ne nutně. Cože, ježiš, ty sráči, pojď sem. Ty mrtko prašivá. Kaž. Trhej pejsku, pojď po něm. Jde po něm. On je pomalejší než já. Dělej pse. Dede, dívejte se. Tak, tak se lovili lidi ve středověku. Dělej, potrhej ho zmrda. To je ona. Ježíš, jedna rána stačila. Ty vole. Tak to bylo hodně easy, jo, to je žebrák. Počkej. Týpni. Jsem ho rozdupl, tyjo, doslova. Jako je to kruté, ale paráda, má kančí zub, to jsem kvůli tomu jsem ho chytal, ne, kecám. Tak, tady zase budu prodávat měsíčkové odvary, za, které stojí 30 zlaťáků, ale on měl ty šípy, to mě zajímalo samozřejmě, tak, paráda. Pejsku příště, prosím tě, na něho má skoč a za krk, jo? Za krk mu skoč a normálně ho sundej. Protože tohle bylo takové jako neefektivní, kdybych za ním neběžel, tak nám uteče. Prej, to snad? On se šel asi někam vysrat a vrátil se a měl vymlácenou celou tady vesničku ten lapkovský kemp, jo? Takže docela jsme rychlí a šikovní evidentně, když jsme to stihli. Tak, už jsme tady, trošku si vydechnu, já tu vitalitu ještě nemám tak dobrou. Tak, ale vypadá, že si tu docela hodovali, jako jo, mají to tu poměrně vybavené, ale myslím si, že už asi tu nebude nic extra víc, než co bychom očekávali, než je tato truhla. Plus tento zajíc, teda, který tu sváně prudí. Já to zajíca možná sejmu čistě z, jak se to řekne, z úkolů pro obratnost, abych se zlepšil. Jestli to dokážu trefit, teda, jo, počkej. Jo, do prdele a ještě jedno nádherně. Tak, ale vemu si jenom ten šíp, jo, maso tu nechám. Vím, že tím hýřím, tady je to z mé strany nechutné, ale zlepšil jsem si zkrátka ten skill samozřejmě. Tak, paráda, tak tady nic. Jsem překvapen, že jsem nepotřeboval ani koně, což je dobré, protože většinou já bych takto sem utíkal, nasedl bych a už bych byl zase více v bezpečí, jo, kdyby bylo potřeba. Takže tolik k tomu. Tak, chátra, teď potřebuji, jo, se dostat tam zpátky, to si můžu asi odkliknout, dám si tuto tajemství ocelí a já jedu teda směr ledečko, protože tam mám ty přítel v nouzi, tajemství ocelí a ještě bohatým brát chudým dává, takže se uvidíme zase tam, protože mě teď čeká cesta na sever. Tak, vypadá, že jsme v ledečku a máme tu nějaký úkol, co pak tu máme, Vacek. Pochválen buď Ježíš Kristus. Všiml jsem si terčů. Ty jsi snad lučišník? Co ty otázky? Ty seš snad inkvizice? Ne, já jsem Jindřich. Ze Skalice. Ze Skalice? Já jsem Vacek, taky odsaď. Co tě ty terče tak zajímají? Já jen, že se taky trochu věnuju lukostřelbě. Tak trochu věnuju, jo? Takový znám. Až ve špalkovaný nastřílíš to, co já, tak na mě možná uděláš dojem. Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Ty jsi to nikdy nehrál? A to se prej o to zajímáš.
Tak poslouchej, Jindro. Špalkovaná je hra skutečných lučišníků. Prověří tvoje sílu, výdrž i přesnost. A taky se tím dá vydělat. Když nejseš, špalek. A v čem to spočívá? Můžeš. Po řece se vypustí několik dřevěných špalků, pak se napočítá do 20 a střelci se za těma špalkama podél břehu rozběhnou. No a v cíli někdo pochytá všechny špalky, spočítá se, kdo má kolik zásahů a ten, kdo jich má nejvíc, vyhrál. Každý střelec má 20 šípů s letkama svý barvy. Závod končí, jakmile poslední špalek propluje cílem. To zní dobře. Zábava? Kamaráde, u toho se pořádně zapotíš. A stejně budeš rád, když trefíš jeden, dva špalky. Tak co? Chceš to zkusit? Stačí ti vlastní luk a šípy ti dám já. Mám už nabarvený letky. Hele, tam se mně trošku nelíbilo, se přiznám v tom dabinku, že to nesedělo jako k sobě. Jo, že to šlo vidět, že to bylo překládané prostě asi čistě jako nějaké věty. A pak až volně, jo, protože on mu říkal, to zní dobře. A on říká, zábava, kamaráde, u toho se pořádně zapotíš, jo, že vlastně vůbec neříkal nic o tom, že to je zábavné. Jo, on řekl jenom, že to jakoby zní dobře. A tam asi v té angličtině bylo původně napsané třeba, to zní jako zábava. A on řekl, je zábava, jo, chápete, jo, takže tam to jako moc nesedělo, ale jinak ten dubbing je super teda. Jo, chcem to zkusit. To si píš. Tak jdem na to. Pojďme. Další nadšenec. Výborně. Teď musíš vsadit nejmíň 10 grošů. Nejvíc 50. Soutěžej 3 lučištníci, vítěz bere dvojnásobek, druhý místo dostane zpátky svůj vklad. Tak kolik vsadíš? Jako já bych dal klidně pade, ale nevím, jestli to umím. Jestli nejsou blb. Jo, hele, dejme to ale. Jaký pak sraní? Přece nebudu šetřit. Tak to by byly sázky. Tady máš šípy. Bůh tě opatruj. Díky moc. Teď. Uvidíme se v cíli. Jo, super. Jo, hoši. Mám střílet do špalku, jo. Zatím ha, se... Tak teď se ukaž. Už trefil, ty mrtko. Střílím moc vysoko. Sakra, vedle. No, napodobně. Na mě nemáte, saláti. Tvoje vesniče už má dva vole, a já rytíř mám hovno. Ale všichni trefí. Medle. Ty vole, tak děláš si kozí. Je tady toto bych mohl trefit, tady mám docela dobře po ruce. Tohle už mám v kapse. No to jo, to vypadá, že ano, protože já jsem úplný kretén. Jo, mám jeden, jupi, hoši, počkejte, ještě že umím rychleji běhat než vy, idioti. Rychle, to mě možná zachrání prdel. Mám zdravou stravu, výborně, vůbec nevím díky čemu. Uhni ty idioté, tě netrefím skoro do čela. Tam byl. Mám dva, to bylo pod vodou, když jsem ho trefil. Sakra, vedle. Tři, hezky, pojď, jsem zpátky. Vesničan už na to nemá nervy. Jo, vedu. Pojď, nikam neběhejte, zakopnite. Rychle, mám šanci. Mám pět, jo, mám náskok. A pozor, tady už bude finále. Rychle. Dělej ještě, ať jich přehčiju. Na jistotku. Pět, sakra, málo, rychle. Dělej, míř. Trefa. Šest, nazdár, hoši, prohráli jste, vole, už je to jasné, už ani nemusím střílet. Jste v prdeli, to nedáte, ani kdybyste chtěli, vy chují. Sedm. Tam se ještě pokračuje, jo, to nejsou hranice, jako by té soutěže, že konec. Kam to až jede, sakra? Doufám, že nepůjdeme až někde na Gmělníku, ty vole. Pojďme. Sakra, vedle. Asi těžko, že to sázava, že? Pojďme na to. Tyjo, tam to skáče, ty dřeva, čověče. Trefa. Ty jsi to trefil? Aha, vy máte tři, vole, já už se s vámi ani nemusím soutěžit, borci. Vy jste úplně lůzři. Navíc mám 8, já už asi seru, já se na vás budu dívat. Dívejte se, jo, zatahuju a koukám. Tak, kdy to končí? Kde je to velké finále? Možná tam u toho stanu na ostrůvku. Tak, no, já vás budu pozbuzovat, ať jsem jakože sportovní, jo? Tak. Kluci, pojďte, já vám držím pěstí, pojďte, střílejte, ty on už má 4. Jeden z vás má 4, jo, vyhajzli. Tak, pojďte, kluci, máte na to, střílejte. Ty vole, střílej, ne. Kluci, nějak zanáší. Tak to asi nedáš. Ten to si věří. Dal
další důležitý. A nebo to už vzdal, ten už brečí, že je v prdeli. Ty máš 5? Pojď, ještě, zkus to, udělej to napínavé. Ty vole. Trefa. Ty jdi do prdele, ty mrtko, počkej. Jsi posral, ne, vole. Ten to už se taky rozběhl. Vidí naději. Cítí šanci. 9. To jsem netrefil, ale já jsem ho viděl, že to šlo úplně shaderem. Ale uznalo mě to. Ah, ta byla blbá, no, ta byla blbá. Jo, ještě to nebudu podceňovat, jako hošani ještě evidentně se cítí. 10. Tak, já to asi radši vystřílím, ty vole. Hop, 11. Jo, easy, easy jak hovno. Hoši, je to sportovní, počkat, kde jste? Já se s váma jdu pogratulovat. Jak se to říká, čest? Hej, tady nemůžeš tasit. Jo, sorry, já tasím. Jak se tomu říká? Jo, Vacku, prosím tě, vyhrál jsem, jo? Pojď sem. Tak, jak to dopadlo? Paráda, seš první. Vypadá to, že vážně umíš střílet. Na mě pořád nemáš, ale i tak, dobrý výkon. Tady máš výhru. Doufám, že ji u mě zase roztočíš. Hezky. Bůh tě opatruj. Díky, díky. A kde jsou ti kluci? Já jsem se chtěl vysmát. Aha, tak nic no. Dobře, já si někdy zastřílám Vacku, jo? Chtěl jsem říct sláva vítězům, čest poraženým a chtěl jsem se jim vysmát, ale... Ale jakože v pohodě, no. Dobré, dobré. Takže nebudeme skety. A zvládli jsme to hezky, takže špalkovaná je zajímavá hra. Teď tady musím teda doběhnout ještě do ledečka, které... Tady do centra ledečka, myslím. Na náves. Tak, a měl bych tam najít někde teda... Kovář ten je tam, ale já budu muset první odposlechnout tu debilní říkanku, jo. Takže tam mám ještě část, jo. Já se zadýchám tady kvůli také sračce. Podíváme se mimochodem, co to znamená zdravá strava. Aha, mě to neukáže. Já potřebuji vědět, co je zdravá strava. To bude totiž nějaký skill, který si nepamatuju, z čeho plyne. To bude možná tady. A, výborně, už jsem to našel. Dobrý jsou. Pokud se během 5 dní v řadě nepřijíš a nebudeš ani hladovět, získáš bonus k vitalitě a obratnosti. No tak, panečku, to je nádherná zpráva, tak to se teď nemůžu přežírat. Ale mám 81, to je 19, to bych si mohl dát zelí. Dobré, to dává hodně teda to zelí, ne, je to fakt jako poměrně nebezpečné. Ne, to jsem nechtěl. Turnajový šíp je tak lepší než lovecký, super, dobré vědět. Tak, to jsem si vzal jenom čistě proto, abych samozřejmě ten lovecký zase měl nějaký, jenom takový ten klasický na pohodku, jo. Aspoň šíp, já nepotřebuju tu mě ty průbojné a tak. Počkat, kde se jede, ty vole? Kde to je ten kovář? Kde jsem ho to viděl? Jo, tamhle, takže ještě musím proběhnout skrz lázně. Nevšímejte si mě, jo, normálně tu píchejte dál, já se jenom umiju a proběhnu. Ne, nic jsem nestratil, děkuju, já hned proběhnu a vypadnu. Ježiši, abyste se z toho nepodělali. Tak, kam mám jít? Ohledně toho úkolu tady chlapců. Tak, počkat, oni mě tu ukazují tady ten statek, já jsem tady asi, takže naproti, OK. To vypadá tady. Tak. Je trochu trapné, že tu běhám, když mám koně, jo, ale tak přece tu nebudu zbytečně nasedat a sesedat, když to tady mám pár metrů. Tak, prosím tě, tady, pane. Mlinář Petr Šrámek, jo. Tak toho neznám. Stárek Tomáš, tyjo, Stárek se bude asi ženit, pojď sem. Mlinář. Dobrý den. Dobrý. Co potřebuješ? Jdu od mlinářky Terezy. Prý by se vám hodila pomoc. Což o to, další páry rukou by se mi hodily. Co máš na mysli? Mí kamarádi, oba přežili skalici a hledají práci. A proč zrovna je? Jsou to zkušený tesaři. A flákači. To by šlo. Tesaři by se mi hodili. Na mlejně je potřeba spousty práce a já už na to nemám. Můj Stárek Tomáš se sice snaží a je to pracant, nicméně na tuhle práci není. Já beru jen tvrdý a poctivý pracanty. Nejsou to nějaký darmošlapové a ožralci, že ne? Kdeže, to jsou nejlepší lidi pod sluncem. Já řeknu schválně,
neřeknu znám je osobně, řeknu, jsou to v podstatě sousedé, zatím jako neručíte jako nic, že by byli jako dobří. Já jsem neřekl, že jsou dobří, jo? Já jsem jenom řekl, jsou to v podstatě sousedé. Ale no tak, mlináři, jsou to dobráci, pomoz jim. Tak to máš opravdu pravdu. Miluj svýho bližního jako sebe samýho. Dobře, tak já jim dám šanci. Vyřiď, že to s nima zkusím a že plat a nocleh domluvíme tady. Naschle. No super, kluci, máte job, nevím, jestli o něho stojíte, tady se asi zedřete, ale máte tu naproti hned hospu potom, takže to máte skvělý. Tak a ještě bych tu měl něco čornout údajně, že? To je můj poslední úkol. Přítel v nouzi, dobrý, špalky sem neřeším, tak tady. A to mám ukrást obchodníkovi v ledečku, tyjo, a to bych měl počkat, až bude noc, ne? Protože jako nechci tady úplně čorovat, on to má v kapse bez tak cechovní pečetídlo. No a nebo, já nevím, no ty vole, podíváme se, koukneme se. Tady musíme jít trošku sem a doprava nahoru. Tady je hospa, super. Tady je ten debil, kterého známe, co utekl ze Sázavy a dělá, že mě nezná. Šarlatáne, nazdar. Zdravím tě. Neděj, že mě neznáš, já jsem ti hledal nějaké sračky. Jestli si vzpomínáš, takové ty alchymistické hovadiny. Naučil bys mě víc o alchymii? Beze všeho. Tak otázka, jestli... A to ještě asi neumím, pátý level. Zajímají mě pokročilejší techniky. A nechtěl by se sračí nejdřív naučit základ? No jako chtěl, no, no ale... rozmyslím si to. A co vybírání naučil kapes? Naučil bys mě líp vybírat kapsy? Beze všeho. Zajímají mě pokročilejší techniky. A nechtěl by se sračí... Dobře, dobře. No, rozmyslím si to. Tak, co máš zajímavého? Naschle. Samé hovadiny, že? To jsou zase jeho tady podvody. Tady ta mapa, ty vole, za kolik to je? 186, to bych mohl vzít. Toto. Výřečnost. Výborně, beru. To se mně hodí, tady ty keci, protože na to já jsem dobrý. Tady ty další věci nepotřebuji. Já ti něco prodám možná. Toto. Ano, to už ti můžu prodat, Herakla. Tak, máme tu ještě něco zajímavého. Základy jízdy, ty se ještě učím. A zelí ti prodám tak možná. Hele, asi takhle. Mlouvat. Rád bych probral tu cenu. Zkusit to můžem. Tak, samozřejmě co nejmíň, jo, ty parchante. Takže, já bych to viděl tak na 330, to by mohlo být docela dobré. Stačí tolik? Přidej! To právě úplně nechci. Kaž, jak jsi na tom? Jo, rychle ses, hodně ses nasral, ty vole, ses posral, ne? 300... pade? Bereš? Tohle je málo. 300 sende. To je k ničemu. Ty kriple, ty vole. Ty buzerante, okamžitě se mnou započni znovu... řeč, ty sráči. Ty demente, zasraný. Co jsem to chtěl po něm? Jo, tu knížku, tady. Tak, a sám jsem mu chtěl dát teda toho Herakla, že? Jo. Ty vole, to je kretén. Rád bych probral tu cenu. Proč ne? Tak, kolik mu nabídnem? Takže jdeme 300 sende, 300 pade. Souhlasíš? Tímhle mě nepřesvědčíš. Bereš? Tohle je málo. Jo, to by šlo. No super, tak to máme vyřešeno teda tohoto žaluda. A teď musím najít, kde mám co krást. To vypadá, že někde tady možná to bylo, která ta chalupa, tyjo. Teď se mě zatím u řezníka, počkat, musím podívat, kde je řezník. Kde je tu řezník? Bohatým brát chudým dává, tady je hospoda.
Jo, takže já jsem tady u řezníka, to je blbě. Proč tady jsou ty ikonky jako, co to je za bordel, kurva? Jo, dobrý, tady jsou, když dáte mapu. Tak tady vedle by to mělo být, dobře. Takže tady by to mělo být u obchodníka. Ale problém je, že tam jako se dá ukrást podle mě jedině. No, tady to musím ukrást jemu. Sakra, to až bude večer, kolik je hodin? 14. No, mohl jsem si tu teda trošku počkat do večera. Zdřímnout si tu teoreticky, spíš teda si studovat, trošku si dát 20. A následně, až bude trochu tma, tak to jít pořešit, to pečetidlo. Jo, takže se asi uvidíme vlastně večer a tím pádem snad se nám bude dařit teda to čornout. Pojďme na to. Tak potichu jdeme na to. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Doufejme, že nebude nějaký zásadní problém. Pejsku hlídej a já jdu krást. Tak moje oblíbené samozřejmě věci. To je vždycky psycho. Já vůbec nechci dělat takové nečestné prasárny, ale hold, to ke mně pořád jde, se máš vstup zakázáno, to je pěkný vědět. Tak, jo, tady nejde vůbec nic vidět. Uha, můžu si rožnout. Si rožnu, jo. A dobré. Tak, nenápadně. Doufám, že tu louč si zatím strčím někam do řití asi. Tak. Paráda, co tam máme, ukaž. Když už jsme tady, tak ať to stojí za to. Tak, tady samé hovadiny. To není špatné, to možná vemu. Pernach, budíš. Kožené rukavice, proč ne? Šaty měšťanské, že bych vzal Tereze, když má zelené oči, to by se jí mohlo hodit k očím. To není špatný, tak jo. Tak jdem se podívat dál. Pak tu máme zadárečky, toto se nedá ukrást. Ma, jako vypadá, že... Ježiši. Do prdele. OK. Můžu sem pomaličku jít. To trošku se hejbou, já jim svítím teda do ksichtu, jo. Já doufám, hele, já to vlastně můžu... Oni tam mají svíčku, tak to můžu... Potichoučku. Ty vole, to je napínavé jak staré gatě. Je těžké, tam bych se mohl dostat. Oh shit. Tak, jakože nic, pohoda. Lalo, pejsku počkáme, než ta baba zasraná zase zaspí. Něco mele. Ale ta bedna mě láká, jo, když už jsem tady. Tak ať to stojí za to. Tak jdem se vám podívat, doufám, že už zase si lehla. A hlavně nezamčela, jo, já furt nechci odemíkat. I když mě to zlepšuje vlastně skill, já se podívám. Jak jsme na tom, jo, já tu mám vlastně dovednost čtení, Ježíš Maria. Tak student. Všechny knihy jsou při nákupu obchodníku levnější, to mě nezajímá. Milovník umění... jo, že když se podívám, tak mám to charisma, mě zajímá. Pokud sedíš pohodlně, dostáváš dvojnásobný bonus ke čtení, to není špatné, a snílek během spánku a čekání se ti automaticky zvýší úroveň na studování u nejvíce rozečtené knihy. To je super, jako kdyby si četl. Tak to je jasné, to si dám, to je vlastně taková pasivní četba. A pak ještě dovednosti tady dole, počkat. Hop. Vylamování zámků, no, už jsem na šestce a pijeme glep... Jo, dobře. Ty čupko jedna, tam lezeš, tahni spát, ona se jde podívat, možná dát si ty šaty, které jsem jí čorl. Na to se vlastně můžeme podívat, co jsme zatím úspěšně ukradli. Tak, tyto šaty krásné jsme ukradli. Rukavice, ten pernach, ten je asi slabší, že, než ten biják, to se podíváme, nebo jak se to jmenuje. Na to se podívám, ještě něco, ano, kroužkovka tady, super. A tady je pernach. 25, 25, 25 to dává, jestli se nepletu. A ten biják? Aha, to asi nepoznám.
Tady bodné, sečné, drtivé. 3, 2, 34. No, na drtivé poškození je lepší pernach, tak to je super, takže to asi si nechám. Dobré, že tady jako stojím na návsi v pyžamu, samozřejmě tradičně, takhle. Jo, a nikdo mě tu zatím neřeší, to je skvělá zpráva. Doufám, že ta čupka už zaspala, protože se tam potřebuji dostat. Je tady někdo? Není, takže už asi šla spát. Jo, už tam mají, myslím, zavřené zase. Okej. No ona tu není, do prdele. Takže ona je možná tady. Ale spí tady, vypadá. Jo, ježíš, vás tady spí, to je v prdeli. Mně se nechce dávat si nějaké lektvary, jo, je na to seru. Tak to je v hajzlu. To je v hajzlu. Toto je ten hlavní, že, kterého mám okrást. Musím hrozně potichoučku, jak spí jak mimínko. Tak. A jedna z těchto ženských je ta, co přešla z lůžka do lůžka dalšího. Jo, já jdu úplně jak myška. Doufám, že to ocení. Mohl bych ho omráčit, ale to nestojí za to, jo. Já radši kradu standardně. Ty vole, pojďme na to okrást. Jdeme. Yes, pojď. Hop. Hezky, ale... Neukradl jsem to, co jsem chtěl, takže znovu musím. Dobré. Jedem, kradem. To moc nemá, jabko. Takže to poslední bude to pečetidlo, no hurá, výborně. Čup, tak. Okradli jsme ho. O, mám novou úroveň, teď hlavně pryč. Hezky potichoučku pryč. Tak, to je paráda. Dones pečetidlo vagabundovi, velmi rád. Dobré, tady se spí. No a ještě zkusím teda, když se tady podívám, tady spí ten druhý týpek. Ta truhla mě láká, jo, nevím, co tam je. Já to můžu jenom odemknout, já mám teď ten klíček vlastně. Tak ukaž. Je, ale tam jsou docela nesmyslí. Ten čeká teda, ty vole, těžká bedna a takové hovna, tak to jdu pryč. Mě za to ani nestojí, je škoda. Ježišmarja, tady zrovna stráž. Dobrý den, já to jenom kradu, v pohodě. Že? Já to jenom kradu, já můžu okrást tady toho ponocného. Já tu kradu, jo, v pohodě, vůbec mi nevšímej. Tak, paráda. Takže jde vidět, že jsme hrozně tiší, protože on vůbec nevěděl, že za ním jdu. Tak, teď se oblečem. Máme tady tu pečeť cechu obchodníků toho, kdo si ji nechal ukrást, čeká ztráta ctí a možná i něčeho dalšího. Dobře. Výborně, tak tady jabko, to si zrovna dám. Tak, dobré to bylo, to mám za odměnu a tak, paráda, tady si vemu tyto náležitosti na sebe, ať jsem zase pěkně nabušen, ať se cítím dobře a ne jak chuj. Tak, výborně, ježíš, to zaječí maso, ale to je pes, takže to může být aj zkažené. Tak, horší je to s tím zelíčkem, jo. No a já teda si asi ještě zdřímnu, protože tu mám stejně koupený nocleh. Doufám, že už teda teď jsem se nedíval. Jo, mám všechno na sobě. Já si ještě zdřímnu a pojedu teda směr Sázava, protože to nás teď bude čekat, takže se uvidíme zase, až bude pěkně sluníčko na obloze. A já si jdu zatím zdřímnout, takže zdar zatím. Tak a v ledečku jsme pěkně v hospůdce vstali do nového rána, umijem se, jsem trochu přiotrávený, protože jsem si dal už to trochu napůl zkažené zelí, ale to mě nevadí, protože ten jed samozřejmě není tak strašný, tak na to kašlu. Tak psa jsem taky nakrmil, takže poslušný naprosto, ale co je důležité a chtěl jsem na to s vámi počkat, tak ta hlavní úroveň nám dává nějakou tady skryptou další možnost. Tak, co tu máme? Půjdem odzadu, jo? To divoch, to je co? Jo, to je to, že nemůžu to dělat, protože jsem si já měšťana, jasné. No,
Takže první pomoc, obvazy jsou o 50% účinnější, na kluka z vesnice si doslušný felčar, perk odemyká nejpokročilejší možnosti v dialozích spojených s léčením. To zní třeba hodně dobře, protože nevím, co mě fakt čeká. Nechválně proslulý je, že když ta reputace je dostatečně nízká, získáváš bonusy. To nechci, protože já chci být hrdina. A to je tohle, pokud je tvá reputace hodně vysoká, získáváš v dané oblasti bonus k síle, výřečnosti, obratnosti a vitalitě. Zároveň však v reputaci mnohem rychleji ztrácíš. Aha, a tvé postihy za pobyt ve vězení trvají další dobu, to já moc naštěstí neřeším. Vzdělanec. Aha. Jo, to nechci vůbec, protože ti poklesne síla, bojová zdatnost, ale zlepší se čtení. To já teda nejsem. Tichá voda, to je, že se schovávám v pozadí. To teda nedělám. Surovec, to zase, že víc fajtím. To taky nedělám. Mrštný jazyk, to je docela dobré. Ale zase, ano, síla horší, to taky nechci. Ken, to taky nechci, protože je zase horší. Ty vole, to jsou vždycky, že se to různě neguje, jo, a to nechceme. Toto je, že z vězení to já většinou nedělám, že bych byl uzavřený. Myslím, že jsme ani nebyli jednou uzavření, teď si vzpomínám, což je super. Tak, jasně, vyrůstal jsem v drsných podmínkách. To ne, to se mně nelíbí, píšmo tak je. Hele, mně případně nejlepší ta první pomoc si dám, jo, protože já mám rád, pokud bude nějaká věc, kdy to budeme moct využít, tak je to jedině dobře, jo. Jinak jsem si zlepšil trochu jízdu, mimochodem jezdectví, protože jak jsem spal, tak se mě právě díky tomu perku snílek zlepšilo studium, jo, díky tomu. A zlepšil jsem se teda v kecání, to nevím, kde tady je, myslím tady výřečnost, 10, jo, už mám skoro 11. Teď mám samozřejmě snížené staty kvůli tomu, že jak mám všechny negativní perky, tak tím, že mám noční můry trošku, tak jsem vlastně vždycky, než se trochu proberu, v prdeli. Tam to je můj kůň, dívejte se, jak zmizel. O, ty vole, kouzlo. Tak, díky Sleipnire, že jsi přijel se na mě podívat. No a tím pádem, my máme teda splněný tady úkoly. Přítel v nouzi máme pořešený. To je co? Jo, v Sázavě to mám oznámit klukům, tajemství celý řešit budem. Toto má čas, protože to až v Ratajích, ratajský turnaj neřeším. Páky na řece neřeším, toto mítek děvče mě nezajímá, proč ho mám. Kátra, tu taky v Ratajích, z kůží na trh. To je blbý, to je všecko úplně mimo. Sázavu chcu. Žárlivý čeledin, to zní dobře. Kančí, ty vole, kančí nemám, ale možná pochytám. Toto nemám, jo, takže ten žárlivý čeledín mám ukradnout zase jakési děvečce šátek od milého, hrozné, furt musím krást, ale mě zajímá ještě odposlechnout ten nesmysl a jet za Frickem. Takže jedeme směr Sázava, to je teď stěžejní, podíváme se, my jsme teda v ledečku někde tady prostě, takže jo, teď ještě jenom vyjedu a pojedu směr západ, tak tam dojedeme, takže se uvidíme v Sázavě. Tak a už jsme v Sázavě a jedeme teda za Frickem a Matoušem a jdeme jim říct tu šťastnou novinu. Teď je otázka, jestli budou rádi, protože oni jsou takový místní povaleči a moc jim nechce. Tam vzadu je teda sázavský klášter, no a tady máme... Pozdrav Bůh, Jindřichu. Ano, naše kamarády. Nazdar chlapí, mám pro vás super zprávu, Matouši, poslouchej. Mlinář z ledečka vás rád uvidí. Ty jsi tam vážně sehnal práci? Jasně. Už jsem se díl nemohl na ty vaše křivý huby koukat. Díky, Indro. Jenom... Co? K ty odměně. No vlastně jsme úplně švorc. To nevadí. To je jedno. Dáte mi to potom. Určitě. Stav se za náma za týden. Dáme ti to z naší první výplaty. To vůbec neřešte, hoši. Plížení. Chtěl bych se naučit nenápadněji plížit. Beze všeho. Doufám, že to budu umět, pětku. Zajímají mě pokročilejší techniky. Dobrá, ale bude to něco stát? Tak, teď dobře poslouchej. Perfektní, tak plížení, pátý level, to je super. Tak se mějte chlapi, pořádně tam makejte, ne, že mě uděláte ostudu, vysráči. A teď se ještě podívám, plížení, čest, jasné, takže měl jsem už víc jak 5, to je dobře. Tak, kluci už jdou, tak, kam to jdete, jo, tady má, to je nějaký jiný týpek, hento, dobré.
Tak fajn, takže to máme pořešeno, tento úkol. Krást tu teď nebudu, co jsem to ještě chtěl, protože je den, že? Počkám až na, pěkně na večer. Ale jo, poslechnout si tu debilní říkanku, tady tuhle chujovinu toho kováře. Takže to musím udělat otočku. Sedět tady kluky. Doufám, že jich nepodupu. Dobré. No a tady je právě kovář, který říká tu chujovinu, kterou potřebuju. Jinak je to pro mě problém, takže musím si to hlavně zapamatovat. No a co teda ještě máme udělat? No my tady máme všechno hotové víceméně. Ještě tu máme tu Johanku, nebo jak se jmenuje, pořešit. Počkat, Sázavský klášter, tak tam chci, jedu blbě. To jsem chtěl, to je správně, ano, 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 přesně tak. Op. Opatrně. Tak a jedeme do Sázavského kláštera, protože tam samozřejmě ještě víme, že tam bude potřeba našich rukou, nebo jak to nazvat. Takže rychle jedeme. Jedu, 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 pojď, pojď, pojď. Pojedeme radši tady má. Touto cestou, tak tady tou mini cestičkou se napojíme. Tak super, tady jsme už zažili hodně zážitků teda. Zároveň jsme tu vlastně vyřešili tu, řekněme, vraždu, pokus o vraždu a tak dále. I na nás tu byl spáchán atentát. Tak a jsme tady. Takže. Super, jdem se tam podívat a pomoct, co to půjde. Zdravím stráži, prý tu je potřeba help. Žijou ještě, je raněný. Raněný, i když... Jako raněný, ty vole, s otevřenýma očima v sloup, to vypadá spíš jak mrtvý, jo, ale dobře. Pojďme se tam mrknout. Ježiš, tady to vypadá. Klášten infirmarium. Johanka. Tak, Johanka ze Skalice. Johanko? Jindřichu? Rád tě vidím. Já taky. No, slyšela jsem, že se ti daří dobře. No, záleží. Ty žiješ. Takže se ti daří dobře. Ano, dá se tomu tak říkat. Co se tu děje? Pane bože, Filip a všichni. Ano, kam jsi myslel, že se dostali raněný? Popravdě, vůbec jsem netušil. Tak teď tušíš. Snažíme se je tu s Nikodémem dávat dohromady už od Skalice. Jenom my dva. Určitě pomůžem. Mohl bych nějak pomoct? Určitě. A pomoc rozhodně potřebujeme. A potřebovali jsme ji celou dobu. Sám jsem na tom byl předtím špatně. Sorry. Odvezli mě do Ratají v bezvědomí a tam mě léčili. Jak jste teda na tom? Jako drsno. Co můžu udělat? Jak jsme na tom? Umírají nám tu lidi, často úplně zbytečně a já s tím nemůžu vůbec nic dělat. Chybí nám jídlo, místo a někdo, kdo by se nám s Kalickým snažil trochu pomoct. Tak to pořešíme teda. To vám tu nikdo nepomůže, do prdele. To vám tu nikdo nepomůže s ošetřováním? Vždyť jsou kolem samý učený lidi. Učený možná, ale uzdravení nechávají na Bohu. Prostě nevyspím. Nikodém se snaží, ale všechno, co ví, má akorát z těch jeho knih. To je dobré, jak oni to tu řeší a tam jakýsi týpek prohlásil, já se tu vůbec nevyspím. Ty vole. Můžu se na ně podívat sám, přesně tak? Můžu se na ně podívat sám. Trochu se v léčení vyznám. Trochu hodně. A co bys udělal, kdyby se spopálil u výhně? Nejdřív je musíš schladit ve vodě. Měsíčková mast pomáhá. A lepší je, když se to nezaváže a nechá dejchat. No, v tom se asi vyznáš. No vidíš. Kováři asi umějí víc, než jen trhat zuby. Trhání je dobrý. Na tom nic není. Horší, když ho moc zmáčkneš a rozdrtíš. Ježiš. No, tak se tu podívej, co komu schází. Ale zuby jim nikomu netrhej, ano? Jo, v pohodě. A co je důležité, já jsem možná lepší felčar než ona, jo. Já mám první pomoc, vlastně jakoby level 3, jo. Takže ani moc nemachruje. Tak, klášter se o vás nestará. Klášter se o vás nestará? Dávají nám nějaký jídlo a máme kde hlavu složit. Ale spíš nás tu trpí. Než že by opravdu pomáhali.
To chápu, no. Máte dost jídla? Takže jídla máte dost. Dostáváme akorát na přežití, ale raněný potřebují vydatnou stravu. Možná kdybych přinesl maso? Zvěřinu? To dodá sil. To by nám pomohlo. No tak paráda, to získám. Pohodička, to já jsem pitlák jak na slovo vzatý. Jinak vám nic nechybí? Tak se rozhlídni. No, jste tu trochu namačkaný. Namačkaný? Některý musí ležet i venku a viděl si vůbec na čem? A noci jsou pořád ještě studený. Zkusím vám od kláštera zajistit lepší podmínky. Já to zkoušela, hlasitě. Akorát přikyvovali, ale skutek utek. Neboj se, na mě víc dají, v klidu. Dobrá. Nebo v to aspoň věřím. Jak se daří tobě? A jak se tu daří tobě? Jsi tu jediná ženská. Sama v klášteře. Některý chlapi se tu se mnou zdravěj. A jiný dělají, jako že nejsem. Proč je chtějí šťouk? Jen škoda, že si mě všímá nápravník. Nápravník ti dělá potíže? A zas v jednom kuse. Ženu má prej na nějakým vzdáleným statku nebo stavení. A pak se tady přede mnou celý dny naparuje. A dál? Jak jako dál? Zval mě do svýho domu. No právě. A nemohl bych s tím něco udělat, jestli chceš? Ne, s tím si poradím. Hlavně tu nikomu nevyhrožuj, tím nikomu nepomůžeš. A těm raněným, těm už vůbec ne. A ty hlavně nenadzvedávej nápravníkovi sukni. Sorry, ty vole. Slyšeli jste to, my tady kecáme prostě, aby jsme byli v obraze a tam na mě řve někdo ticho, nebo já se tady nevyspím, teď nezaspím a takové keci. Proč je venku ten strážný? Proč je venku ten strážnej? Ten je tu kvůli mně. Kvůli tobě? Jo. Jednou už jsem to přehlížení prostě nesnesla a skoro jsem sfackovala jednoho takovýho... Ale to je jedno. Aha, dobře. Co mi můžeš říct o nápravníkovi? Má tu na starost všechny strážní a bezpečnost kláštera. Ale ve skutečnosti kecá úplně do všeho a to dokonce i do zásobování. A proto si asi myslí, že si tu může dělat cokoliv chce. Dobrá, už vím všechno. Podívej, Jindro, já vím, že umím být nepříjemná, ale jsem teď vážně v koncích. Minulej týden umřel Boček. Možná si ho znal a nikdo tu ani nemrknul okem. Potřebujem nutně pomoct. Udělám, co jen budu moct. Jako je to smutný, já vůbec nevím, kde je Boček, ale chápu, že to jsou tady jako totální jatka, dívejte se na to, ty vole. Že to je masakr, tak to prohlédneme. A vy sráči, jestli tu budete řvát ticho a že nezaspíte, mě to vůbec nezajímá, vy hovna. My tady potřebujeme probrat důležité věci, aby jsme vám pomohli, tak držte hubu a ležte. No, i když co máte jiného dělat, že vypadá, že vy ani sedět nemůžete, tyjo. Takže, prohlédneme to. Tenhle se z toho dostane sám. Proč mu zrovna pomáhá Johanka? Tak co tady ty, pane? Pane bože, co bude nespavec. Pane bože, oka nezamhouřím. Co tu tak vyvádíš? Vyvádím? Kvůli té mý noze tu musím ještě aspoň týden zůstat. Ale jak mě bolí a jak tu každou chvíli někdo naříká, tak se prostě nevyspím. Mohl bych ti dát něco na spaní. No, tak si prosím tě pospěš. Bůh tě opatruj. Nezalomím a nezalomím. Prosím, pomoz. OK. O tyhle rány je dobře postaráno. Když žádná nemá. Není nikdy obvázaný, ani krev nemá. Zajímavé. Co tu máme? Ježiš, ten je aj oblečený. Kameník Petr, to mě něco říká. Kurva. Co se děje? Ty nejseš ze Skalice. Nejsem, ale prosím, pomoz mi. Já tady nemůžu zůstat. Co se ti stalo? Dělám tady na stavbě a propadlo se pode mnou lešení skoro až u střechy. No, tak to máš teda docela štěstí, že žiješ. Jo, to mi všichni říkají, ale já tu prostě nemůžu ležet. A co chceš dělat?
No, zřízený seš pořádně, ale nevidím nic, co by nespravilo pár týdnů. Týdnu? Pane bože, já musím zpátky. Co se děje? Proč tu nemůžeš zůstat, než se vyléčíš? Mám tu i rodinu. Jsme chudí. Jenom díky práci na stavbě vyžijem. A mistr mi pěkně rázně vysvětlil, že jestli se nevrátím do pár dní, tak už se nemám vracet vůbec. A kam asi s ženou půjdem? Kde nás vemou? Do lesu v téhle době? Ticho! Jsem tam ticho. Já ti mám prachy. Můžu ti ještě nějak pomoct? Vypadá to, že o rány se ti postarali. Když jsem byl ještě malej, tak otce zvalchoval kůň a stará bába od nás z vesnice mu na to dala takový fialový bylinky. No a on se hrozně rychle uzdravil. A nevíš, co za bylinky to bylo? Nepamatuju, ale tady je prej kurva všechno vědění světa. Někde tu přece musí být něco napsanýho. Herbář, cokoliv. Zkusím něco najít. Díky. Díky ti. Naschledanou. Zajímavé. To zase budu tady dělat nějakého knihovníka. O tyhle rány je dobře postaráno. Jo, to jo, když žádné nemá. To tady, ježíš, Hannes. Jo, to je nějaký Hannes ze Skalice, mají zajímavé jméno. Co se děje? Vypadáš v pořádku. Ale ano, jen ta noha mě pořád bolí. To kumáni tě dobili? To říkám ženským. Ale ve skutečnosti jsem si natrh nohu, když jsem utíkal. A převazujou ti to? Občas. Prej nejsou obvazy. Takhle teda ne. To se musí převazovat. Nějaký seženu. Bůh tě opatruj. Jo, vazy mám, hele. Těch mám zásobu plnou, prdel, nebojte se. Je, tady se dá ukrást něco. Pojď. Tady je všechno v pořádku. No to jde vidět, no. Nevím, on tu, ten, tomu se nechce makat. Ježíš, tady ten už mu tu dává poslední pomazání, nebo co? Tenhle se z toho dostane sám. Jo. Tak kdo? Like Eliáš. A kdo seš ty? Bratr Eliáš. Patrik Eliáš. Hokejista. Co tu teda děláš? Co můžu? Snažím se pomáhat tady s Kalickým. Jak dlouho tu vypomáháš? Byl jsem tu dřív, než dorazili uprchlíci. Tenkrát to nebylo tak nacpané. Chápu, chápu, no. A co tedy vlastně děláš? Hlavně pomáhám bratru Nikodémovi a občas v noci dávám pozor, jestli se někomu nepřitíží. No a když je to nutné, tak někoho přidržím, nebo přenesu. Vyznáš se v léčení? Trochu. Základy zvládám, ale na složitější případy bych si bez bratra Nikodéma nikdy netroufl. Pohodě, na to jsem tu já. Díky. Bůh tě opatruj. Jo, jo, hlavně tady ty lidi. Tenhle se z toho dostane sám. No tady se můžu i pomodlit, borci, to je hezký. Tak, co tu máme dál? Vůbec nereaguje. A přitom má jen převázanou nohu. Musím se zeptat Johanky. Nereaguje, když se třepe. A tady ten? Filip. Ze Skalice. Nevidím žádný zranění, ale hrozně se třese. Ticho! Takže musíme jít za Johankou. Nazdar, Jindro! Jo, co tak veselé. Co je tomu poblíž u oltáře? Vypadá v pořádku, jen je bledej, ale vůbec nereaguje. Měl zlomenou nohu. Ošklivě. Kost trčela ven. Nějak jsme mu ji srovnali, ale vůbec nevím, jestli správně. Moc šancí mu nedávám. Už jsem jich takových viděla víc a nedopadly. Pane bože, otevřená zlomenina. Přece musí jít něco udělat. A co? Flanďáci neudělají nic. A já opravdu nevím o nikom, kdo by se v tom vyznal. Já? No tak, můžu mu ji zkusit narovnat. Ty? Bohužel jsem už měl možnost si něco takového vyzkoušet. Musíš dát kosti co nejpřesněji naproti sobě. Je to těžký, ale nesmíš dbát jeho nářků.
Jen tak mu můžeš pomoct. Nečekaně. No, dobrá. Zkus to. Rád. A co je Filipovi? Jo, počkat, Semek si stěžuje na bolest? Jeden ten raněnej, Semek, stěžoval si na bolest a že nemůže pracovat. Říkal, že... Semek? To je jeden z našich? Není. Ne, dělník tady na stavbě. Je celý zmožděnej a... Cože, Jindro? Nám tady umírají naši sousedi, tvoji kamarádi. A ty tu chceš pofoukat bolístku nějakýmu dělníkovi? Oh, na co sakra vůbec myslíš? Jediný, co potřebuju, je jméno té bylinky. Tak si to jdi kruci někam přečíst. Herbář máš snad i svůj, ne? Jo, to je kráva. Já tady pomáhám, to je snad jedno, jestli je od nás nebo není, ne? Ty čupko, pomoc se musí všem, ty vole. Co se stalo Filipovi? Oh, toho je mi líto nejvíc. Nic mu nebylo a teď je to horší a horší. A nevíš proč? Možná. On ze skalice neutekl, schovával se celý dny mezi mrtvolama. Jestli se otrávil. Ale co můžeme dělat? My? Nic. Toho by zachránil tak farář Šimon. Ten se vyznal v otravách. Ale toho jsem našel. Teď káže v kostele v Rovné. On žije? Tak za ním hned zajdi. Naschledanou. No úžasné. Tady mám dělat všechno. Počkat, to vyjdu srovnat nohu. Tak, dobře, poslouchejte. To už bylo. Držíte ho pevně? Už teď. Pojď. Jo. Hotovo. Hele, bratr Nikodem, to hledám. Tak super, máš to, kámo, spravený. Už dochodil. Tak, ten je skvělej. Nejlepší bylo to, jak jsme mu to tu křupli. A tam někdo, že ticho, proč on zařval, ne? To se k sobě hezky úplně hodilo. To bylo skvělý. Hele, tady ten Semek teda, to je ten... Ale počkat, on říkal kamení Semek, on se asi jmenuje Petr Semek, nebo nevím. Tak, to je Eliáš, že? Jo, a kam šel ten Nikodem zasraný? Počkat, takže Johanko, prosím tě, ukaž, pojď sem. Nazdar, Jindro. No, to je radosti vždycky, a pak si protivnák prdel. Ještě k té situaci tady. Jo. Dobrá, už vím všechno. Já jsem čekal, že mě pochválí třeba za tu nohu. Tak hodně štěstí. Ale není tomu tak. Bratr Nikodem, kde je ten sráč? Já jsem ho viděl, že tu někde šel. Tady není, to jsi ty? Ty jsi bratr Nikodem? Ne, já jsem bratr Šafář, ty vole, tady jsou sami bratři, ale hledám jiného bratra. Tak, co mám ještě udělat teda, pojďme se na to podívat. Práce jak na kostel, božích rukou. Pomoc léčím nemocný v klášteře, dělám na tom, volitelné, získej dostatek zvěřiny a donesi Johance, jasné? Zjistí, jak zajistit raněným lepší podmínky, udělám. Sežeň nespavci něco na spaní, dobře, sežeň léčivé byliny pro Petra. No, nevím jaké. Sežeň obvazy pro Hanesa. I za farářem Šimonem. Dobrá. To je všechno hezký. Já tu mám u koně. Myslím, že obvazy, ne? Počkej, kde je kůň tady? Obvazy. Potřebuji 10, ne? Říká, myslím. Takže 10 to je easy. Jo, tak to. Tak to. Kolik jich mám? Obvaz. 2. Aha, dobře. Tak si jich vemu ještě dalších. Tak, tady mám 3 a ještě potřebuji 7. Tak, 7, jo. Měl bych jim mě 10. Tak, výborně, je to tak. Hanesi, pojď sem. Mám tady pro tebe ty obvazy. Co kde? Co se děje? Mám ty obvazy. Skvěle! Řekneš bratru Nikodémovi? To zvládnu sám. Nejsi ty syn kováře? Kdysi dávno. Ale bohužel jsem se musel naučit i něco z felčarského řemesla, víš? No, dobře. Měj se pěkně. No, vidíš to, neboj se, jak se bál, ne? Se bál, že ho úplně zmrzačím. Sakra.
A proč mě budíš? Tak jak se cítíš? Dobře, čistějc. Snad to pomůže. Pomůže. Hlavně ať to denně převazujou. Obvazy tu máš. Díky moc, Jindro. Nemáš zač. Bůh s tebou. Takže tohle jsme vyřešili aspoň něco. Tak kde ten bratr Nikodem? Tady. Bratr Nikodem, pane. To ty tu máš na starost raněný? Ano, jsem místní infirmárius. Dřív jsem se tu staral pouze o staré a nemohoucí mnichy. A teď najednou taková spoušť. Mniši tak starý, že se neudržejí na vlastních nohou? Někteří už neudrží ani moč. Nezaluvím. Tak bych mluvit neměl. No, dožít přesně. Se takového věku je požehnáním. Jsi teda hovado. Tak, pojďme, skaličtí ranění. Jak jsou na tom ranění ze skalice? O některé už je dobře postaráno. Ale jiní umírají nám tu zbytečně. Štěstí je, že je tu Johanka. Bez ní by to bylo mnohem horší. Já už jsem taky pomohl mimochodem, jo, kdybys nevěděl. Takže normálně raněný neléčíš? A zas sem tam se tu stane nehoda. Noha se semkne, kráva kopne nebo kosa uštkne. Ale tohle bylo jak z bitevního pole. No, kdyby no to bylo, aspoň ne? Byla bitva. Tohle byly sprostý jatka. Jasně. Ty jsi u toho byl? Mm-hmm. Bůh buď milostiv k tobě, mrtvým i raněným. Děkuji, nebylo to lehké. Jak mohu pomoct? Mluvil jsi už s Johankou? Mluvil. Tak jestli se trochu vyznáš, jdi si je prohlédnout. Už mám ale nevypadáš, že by studoval umění Hippokratovo. To je pravda. Jsem jen syn kováře. Ale k nějakým raněným jsem se už dostal. Co mám dělat, kdybych si nevěděl rady? Tak přijď za mnou. Uvidíme, co se dá dělat. Už jsem tady. Co si myslíš o nápravníkovi? O pánu z hory? No, svou práci dělá asi dobře. Je tu bezpečno. Naposledy jsem ho viděl, když jsem mu dělal mazání na vyrážku. Prej tu byl poslední dobou častěji. To je pravda. Chodil navštívit Johanku. No právě. Ale nikdy se nezdržel dlouho a vždycky odešel s prázdnou. Obšourník. Pápu. Díky. Proč jste tu tak špatně zajištěný? Lidi jsou tu na sebe namačkaný. Některý spí i venku. A to není dobrý. Večer je venku strašná zima. Já nedokázal jsem sehnat víc. Ale jak je to možný? Vždyť jsi infirmárius. Měl bys o tom tady rozhodovat. Já rozhoduju pouze o penězích, které jsou mi přiděleny. Ticho. Vzhledem k tomu, že opad je teď pryč, tak mám peněz stejně, jako když jsem se staral o pár starců. Já jsem ve vátě, ukáž, ať tvoje vás založím. To nemůžeš nic udělat? To ostatní nepomohou? Bohužel ne. Bratři v klauzuře se o vnější svět skoro nezajímají. A hospodář má teď se situací v kraji práce nad hlavu. A chce hlavně zajistit svižný chod stavby kláštera. Zasranci alibisti. A místní nápravník? Posádka je tu dobře zajištěna. To jsem zkoušel, ale vypadá to, že se nepohodl s Johankou a teď nám nedá vůbec nic. Zkusím s ním promluvit. Musíme mu prodat Johanku, ty. Nemůžu uvěřit, že tvoje svědomí dovoluje nechat Skalický v takovém stavu. Já vím a je mi z toho stydno. Ale mý bratři věří, že teď už je vše v rukou božích. No, na to můžeme spolehat vždycky. No i tak, ty podmínky se zdají nekřesťanský. To nejsi sám. Šílené. Rád bych se něco naučil. No tak může, možná. Rád bych se od tebe přiučil. A co umíš? Všecko. Od všeho trochu. Tak teda přesněji. Rozumíš bylinkám a léčivým rostlinám? Trochu. Ticho! Lhát, ukáž. Jo, lhát, ano. No jasně, jak svým botám. Nevypadáš na to, ale když to říkáš... No tak. Běž do bylinkové zahrady, podívej se, co kde roste a pak vytrháš plevel v záhoncích s bylinkama.
Je to jasné? Na takovou kokotinu nemám čas, kámo. Dobře. Jasně. Vrhnu se na to. Ne tak hr. Řekl jsem ti snad už, co považuji za plevel? Je to pampeliška, kopřiva a bodlák. Jsou to sice užitečné rostlinky, ale mezi eufrází a mentou by růst nemusel. Ticho! Vlastně ani kdekoliv jinde v té zahradě. Dobře. Rozumím. Až to vyčistíš, tak se vrať. Běda ti, jestli vyrveš něco jiného, než co jsem ti řekl. Neboj, lepšího zahradníka si neměl. Neboj se. Na toto se zeptat nemůžem, protože to bychom byli úplní idioti, jo? Nevíš něco o bylinách? To by bylo docela dobré. Nevíš něco o bylinách? Nejsem odborník, ale něco málo snad. Je to urgentní. A zase. Je. No, jeden dělník po úrazu ze stavby by se potřeboval vrátit do práce. A povídal o nějakých fialových kytkách, který... Bylinách. Fialových bylinách, prej pomáhaj. Takhle z hlavy ti neporadím. Ale koukni tady do herbáře. Fialových bylin na zhmožděniny a zlomeniny moc nebude. Chápu. A tohle? Co tak nějaký lektvar na tvrdý spánek? Ale jistě, to je tady klasika. Klasika? Někteří bratři trochu více chrápou. A tohle je často jediná možnost, jak se vyspat. Ukážu ti to. Dík. Dobře, trénink, to by mohlo být. Alchymie, hola. Naučil bys mě víc o alchymii? Beze všeho. Sakra, pátý level to ještě nemám asi. Zajímají mě pokročilejší techniky. Nechtěl by se radši nejdřív naučit základy? Nechtěl, ale musím. No, rozmyslím si to. Obchodovat. Hele, podíváme se, ukáž, co ty máš. Alchymistův sen, no vidíš, mokrý sen, ty vole, pro mě. To beru. Tady ty hovna nepotřebuju, to snad aj mám možná. Nespavost, obvazy, nepotřebuju protijet, nepotřebuju recept na co? Nešťastná, již jsem se blablabla. To nechci. Nevím, co to já nechci to. OK, takže toto je dobré. Jo, a košík teda. Jo, nemůžu mu něco prodat. Toto ještě nemám nastudované. Toto. To už mám. To bych mu mohl hodit. Po něco. Aha, jaké jsem mu dal obvazy, že tady mě zůstají tyto šity, ty vole. No, to je jedno. A základy jízdy. Nastudoval 100%, no krása, takže to taky vložím do košíku. Tak, jsme na tom, jo, něco málo mu dám, ale smlouvat. Rád bych se pobavil o té ceně. Proč ne? Tak, dám ti, hele, tak... 75. Bereš? Ty seš teda z levnýho kraje. Dám ti 85. No vidíš, že se dokážem domluvit. O, tak to zbylo hodně v pohodě. Dobře. A pak tu mám ještě nějaký ten herbář. Kde máš ten herbář? A, tady. To bude ten herbář. Ještě, že umím číst. Proti blechám a bradavicím, blechy, bradavice. Aha, to nepotřebuju, ne? Já jsem potřeboval vidět herbář. Kde máš herbář? A, tady. Nezlomím a nezalomím. Jo, dobře. Tady začít alchymii a toto je herbář. Potřebuji tu... Aha, to jsou nějaké další tady věci, sakra. Kolik toho je, to číst nebudem. Já jsem potřeboval vidět tu fialovou bylinku, ne, ty vole. Tady se někde dá něco najít, ukáž. Tyjo, máte tu textu, ale úplně k hovnu asi. Dobře, a co máte tady? Psí kůže. Co jste s tím psem dělali, sakra? To je hodně těžké, ale to možná bych využil potom. Ticho! A tady to pořeším. No dobře, asi tu alchymii necháme až na zítřek, takže podíváme se tady, jak to tu vypadá. Ať jsme trochu v klidu, to znamená, už máme toho míň, jo, mám pomoc s léčením nemocných v klášteře, jasně, takže získat zvěřinu, nespavca máme mu udělat na ten tvrdý spánek nějaký ten lektvar, léčivé byliny pro Petra, ty fialové, jdi za farářem Šimonem a
zkus dostat zásoby z nápravníka. Následně tu máme udělat plevel, toto tu teď řeším, nemusím, toto plevel. To mám vyplít tady, nebo vyplej záhon v Nikodémově zahradě. Jo, a tady je ta debilní říkanka, jasně, to je už potom maličkost. Dobrá, tak jo, dámy a pánové, tady jenom projdu. Tady se s váma rozloučím teda. Dneska je to trošku takový útrpný konec, protože jak vidíme na obrázku teda tady, tak a viděli jste i předtím ty jednotlivé situace, které tady probíhají v tom klášteře, kdy Johanka se z toho může posrat a má tu spoustu raněných, někteří už teda bohužel jsou vzati na milost boží, tedy jako šli do nebíčka, že jo, a mají to za sebou, tak musíme jim pomoct, no, některým už jsme pomohli, tady jsme nějaké srovnali otevřené zlomeniny, taky jsme dali nějaké obvazy týpkovi, ale pořád toho ještě máme hodně, nejlepší je ten borec, co tady vždycky řve ticho, já už dneska nezaspím a podobné keci, tak to je vždycky docela dobrá prdel, ale jako až taková prdel v reálu to není a musíme pomoct. Hlavně toho Šimona si musíme nechat asi, ne že naposled, ale nechce se mě tam prostě ještě za tím Šimonem, no ale měl bych vlastně, protože ten Filip to je ze Skalice a Johanka na něho hodně tlačí, že bych mu měl pomoct co nejdřív a pak na mě nadává, že tady chci pomoct nějakému místnímu kameníkovi, jo, což je od ní teda docela nechutné, jakože upřednostňuje jiné lidi, ale na druhou stranu v pohodě. No. Takže asi tolik k tomu. Přemýšlím, co ještě, no já si myslím, že příště teda určitě budeme zkoušet alchymii, to bude myslím poprvé, protože jsme ještě alchymii absolutně nepoužívali a ty to po nás vyloženě chcou, protože musím udělat ten lektvar, tak na to se celkem těším a potom zase budeme pokračovat v tom, aby jsme zajistili samozřejmě tady chod tohoto infirmária a vše dobře dopadlo a ti lidi se pokud možno, ne že uzdravili, ale minimálně neumřeli. Takže doufám, že mě budete fandit i v příštím díle. Mějte se a zdor!